Žatecká školka Allergo uspořádala tradiční zahradní slavnost. Tu si opět nenechala ujít řada rodičů a blízkých dětí této školky. Tak to, že jsou děti na zahradě, znamená něco, že se bude něco dít asi tady v nejbližší době, je to tak? No, bude probíhat zahradní slavnost a na to se celý rok těšíme, protože je to takové krásné zakončení školního roku a vlastně to, že si na té zahradě zase po roce pořádně užijeme. Tyhle malé žabičky mají liščí hlavičky. Nevím, jak se to mohlo stát, ale je to příběh o tom, jak to chodí v takové liščí rodině. Program byl opět pestrý a pečlivě připravený. Děti se tak během odpoledne předvedly v pásmu plném tance, ale i písniček. Dětem, které opouštějí toto zařízení a nastupují od září do prvních tříd, popřál i žatecký starosta. Tak já jim přeju, aby ten vstup do další té etapy, to znamená té školní etapy, dopadl co nejlépe. Děkuju všem učitelkám, nejenom z hlediska Allergoškolky, ale ze všech školek, za to, že se tím nejmenším věnují a pomáhají vlastně rodičům na té první etapě jejich a věřím, že předškoláci budou ten vstup do toho základního školství se jim povede a držím palce a věřím, že do budoucna, až vystudujou, že zůstanou Žaci, že Žatec spoustu takových šikovných mladých lidí potřebuje. Já vím, že vy tady máte ty třídy rozdělené podle určitých, jsou to kytičky, jsou to i zvířátka, je to tak? No, je to tak, ale asi víc zvířátek, nějaký hmyz a kytička, no, bez toho by to nešlo. Ale pojďme k tomu, co dneska děti předvedly, jak oni to vlastně dlouho připravují a kde berou ty náměty? No, vždycky si řekneme nějaké téma, tak letos to bylo téma zvířátek a pak už je to na fantazii paní učitelek, na jejím hudebním vkusu, co vyberou za skladby třeba. No a děti se připravují tak, že vlastně je to součástí toho dění ve školce. Žádná velká příprava to není. Musí nás to bavit. Vy to sledujete vždycky zpozdálí, já se na vás taky dívám. Jak to hodnotíte, ty jejich výkony? No já si myslím, že to bylo naprosto úžasný a dokonalý. Já jsem ale nikdy neviděl, že byste se třeba zapojila. Nemáte touhu někdy se vrhnout mezi ně a tančit a zpívat? Určitě ano, ale já nechám ten prostor dětem a myslím si, že to, jak si to užijeme, tak to je právě při té přípravě. Závěrem tedy ještě dodat, že akce se náramně vyvedla a všichni, kdo ji sledovali, si ji náramně užívali.